rozneslo. Izu. A proti mě se nemám, mají dobrý loot. To je pravda. Krát mě až se na toho minulýho. Ten minulý přece. Já, ježiš, toho mě, ten se nestal. Tak to jsou, jak Baldur jedno, to se nestalo. Tam z něj nic nepadlo. Ale já si ještě dojdu pro lžičku. Jo, vydrž mi chvilku. Běž. Škoda, kdyby tady teď někdo třeba 10x za sebou plácnul to slovo na P. Ka pohádka, co chci zase slyšet za pohádku? Že teď dělám malinký kafíčko a nechci rušit pohádku od France. Já nevím, jakou pohádku, ale okej. Okay. Já vyprávím skoro furt pohádky, když dropnu nějakou lore bombu, to jsou pohádky jak svině. Tak kdo si může dělat kafe v 8 večer, tyvo? Pivo chápu, ale kafe ne. Jo, Melisande se jmenovala to zřeska. No, anebo někdo, komu se chce na záchod. Tak si veme kafe. Si pamatuju, když jsem ještě já do sebe kopával kafe, ještě jsem vždycky, to bylo vždycky ráno. Ráno dvě kafe, cigáro, potom pár minut na hajzlu. A šlo se dál. Česklamu, to bude velmi krátká pohádka. Je pravda. Takže to moje aspoň o tom hovně fakt je, ale ten Twilight fakt ne. Jsem tu. Twilight řešíte, jo? Jo, zjistili jsme, že témata, když se o hovně, jsou furt lepší love story než Twilight. To jo, ale zase vám přiznám k jedný teda guilty pleasure. Já jsem na tom byl se svojí bejvalkou, je to hrozný. Tak má to podle mě, má to ale dobrý soundtrack. Si myslím, mi se strašně líbí hudba, co tam je Twilightu. Okay. Správně Radiohead, myslím. My tě i tak máme rádi. No, myslím, že tam jsou Radiohead, Bon Iver, že jsou fakt jako dobrý interpreti. A dělali některý jako fakt originální songy jenom pro ten Twilight, což mě se dost překvapilo. OK, jsem ready, děkuji moc. A tady ještě otevřu druhý potion. OK, tak já počkám. Potion of Intimidation. A teď o víkendu budu koukat na toho. Na, jsem se dostal chuť po dlouhé době na Drákulu od Brema Stokera. Okej. Počkej, ale on je spousty těch Drákulů, takže...
No, myslím toho, ježišmarja, ten z 90. nějakýho. Jak tam hraje Keanu Reeves mladej. Aha, tak to jsem neviděl. Já jsem viděl vlastně takovýho toho úplně původního černobílého od Murnaua. Jako stará klasika. Ale dělal Murnau Drakulu, že myslím. A pak toho, pak jsem viděl taky toho novýho třídílního. To jsem tady, myslím, říkal. Viděl jsi ho, Franci? Toho novýho třídílního na Netflixu? První díl je dobrý. A pak ty další dva dělej, že nejsou. A budeš podle mě spokojený. Je to ale fakt... Já mám strašně rád Drakuly s tím, s Christopherem Lee. Mm-hmm. Jsou úplně, to jsou prostě kultovní klasiky. Potom ten, na který stejně můžu vzpomínat ten název, s tím, jak tam hraje Keanu Reeves, ale nehraje tam Drákulu. Mm-hmm. A pak jsem se snažil mít, jako nějak se koukat na ten, nějaký ten novější z roku 2010. A jako to je... Jo, ještě tam teda, děkuju se, Fimon. Ještě tam ten soundtrack, ještě tam byl Linkin Park, Paramore a Muse. No, jo, Muse tam je taky dobrý song, vlastně, pravda. Jo, hraje tam Gary Oldman, tam hraje Drákulu. Já, OK. Drákulovi z roku 92. Tak to musím to taky, ty vole, půjde dokoukat, tohoto mě minulo úplně. Třeba Gary Oldman patří k mým jedním z nejoblíbenějších herců. Tomu člověku může dát cokoliv, ten to zahraje prostě úplně bravurně. Hlavně ten začátek, ten je úplně... Dejte mi tip, jaké pivo otestovat v Anglii, v neděli letím na týden kvůli P. Jestli tady jste někdo z Anglie. Anglii? Ale dejte mu si dám bach, tam piješ, protože... Je to pravda, já jsem tam byl jako jednou a... nejsou nic moc. A hlavně teda tě se střelí, takže ono nestíneš bochutnat jich tolik, protože stačí dát tři a máš hotovo, jako no. Potom, jestli jsi zvyklý pivař na nějakou velkou pěnu a tak, tak s tím to nepočítej. Ty nebude vůbec žádná? Nemají žádnou pěnu a většinou jsou ty piva načepovaný úplně až na doraz, jak limonáda. Je to přesně tak. A je to jako guláš, je to strašně hutný vždycky, jakože většinou, no. Takže jako, jestli jako chceš, tak si dej... Ježišmarja, jak se tomu říká? To úplně takový toto černý pivo, výborný. Vole, mi to úplně vypadávají ty názvy teď. Guinness, děkuju. Díky, Guinness si dej. Taky jsem nevěděl, no. Bude chutnat úplně jinak, než ty Guinnessy, to roznáš tady v Evropě. To je pravda. Točený Guinness. Ej, král. Je to jirský, ale je to dobrý. No, to jsem říkal vlastně, když mi dal ochutnat Strásta ty své piva, tak jsem říkal, že to jedno pivo mi strašně připomíná Guinness, jsem mu to vychválil až do oblak. Aha, je pravda, že to jakoby, já moc černý nemám rád, ale když už jako mám na to jako, když na to přijde ta chuť u mě, tak jedno si dám vlastně jako sváteční, a tam mám pocit, jako když piješ, jako třeba, je to strašně totiž chutná jako po dřevu, takže mám pocit, kdybych pil strom. A vlastně, A jelikož vlastně já přesupra. Mám rád i dřevnatý vůň a to z ty věci, tak to prostě úplně žeru, jak svině. Světlý pivo se dá Camden, světlý pivo se dá Camden, to je londýnský pivo, ale je to fakt taková limonáda, OK. Promiň, povídej, Franci. Ale Metallicu jako jo, je to irský, ale i v Anglii jenom dostaneš Guinnesse. Pojď, to máš jako, že taky máš, jo, Plzeň máš Českou, kterou stáš na Slovensku. A nestojí málo, ale to asi hádám anybody, že jakoby víš. Guinness stojí, ale zase na druhou stranu... Že to jako v té Anglii stojí randál, já jsem byl v Londýně, že jo, a ty vole, za pivo jsem tam utratil úplně jako... Jsem si dal tři piva a zaplatil jsem víceméně jako za nájem tam, jako na večer. Ale já ti to řeknu takhle, Guinness sice jako je drahej, jako dražší, ale zase na druhou stranu... Když jako počítáš sebe jako samotného, jako sebe sama, tak třeba víš, co třeba vydržíš. A když vlastně si napiješ toho Guinnesse a zjistíš, jak to kope, tak vlastně neutratíš tolik, protože si dáš 2-3 a ende. No. To se bude bar na Twitchi, já moc černý nemám rád. Pivo samozřejmě. Maria Pano. Jdeme. Pojďme. Děkuju za ten super klip. Trošku se děsím, ale... ne. Teď jsem to uložil. Ale když to bude nějaký stupidní klip, tak to už tak smažíš, no. Jo, ale tak to se na tohle se asi nebojím. Nevším se vysadl na streamování. Tak. Co budeš, a co děláš už se toho? Vůbec nevím. Divadlo. Ne. Tady proč jsou vždycky? Nebo to ještě jiná možnost. Proč jsou vždycky na pódiu? Ličové. Oni mají nějaký podle mě...
Prostě všimli jste si, že vždycky v té hře, když jdeme do nějaké místnosti, kde je uprostřed pódium, tak je tam vždycky lich. Vítáme vás u představení Lich a spol. Za 10 minut uvidíte představení o dramatickém vystoupení Lich a Lich. My ale nemáme lístky, kde se kupujou? Dub show, jo. Tohle to je prosím vás premiéra premiérní předpremiéry, to je zdarma. A ah, super. Vítám jakkoliv diváky. Jasně. Posaďte se, dveře jsou zavřené. Jasně, nabafujte se a užijte si to, chápu. Dobré. Za chvilku uslyšíte i znělku. Jo. Můj svět je tvůj. Skvělý. Jdeme. Ach jo. Oda Maron. Ten nemá teda, ten mu se jméno nepovedlo. Oda Maron. Dobré. Děkuji moc krát za follow na YouTube, ježiš, to se to tady děje. Jsi mě byl asi YouTuber, ty vole. Já ti říkám, a právě proto se z lichů stávají lichové, protože vzpomeň si na ty jména. Kangax. Kangax je skvělej. Oda Maron. A já si myslím, že jsou to normálně komedianti, který prostě tak dlouho k ním nikdo nechodil na divadlo, až se z nich stali lichové. Tady vidíte, čete, že musíte chodit do divadla, podpořit umělce, protože jinak se z nich stávají jakoby závistiví... Peťáci. No, jo, nemrtví, s kterým odpadává maso a chtějí vás zabít, protože to prostě o tom tak dlouho hrály ty hry, že se tím pak staly. Fakt, věřte mi, já divadlo znám, moje žena je divadlo, to jsem neměl říkat, to je špatný směr, kam jsem se vydal tímhle fórem. Nic, jdeme hrát. Ne. Jdeme hrát Baldur's Gate. Teď jsem malý u toho porodu. Miláčku, máme krásného chlapce, jaké jméno mu dáme? Dáme mu jméno po mém pradědovi. A to jest? Kangax. Jo. Dobře, aha. Pokračuj další klipy. Až budeme mít druhé dítě, to bude Kangax pradědovi. To je skvělý. Ale ty vole, ale Franci, musíš uznat. Mm-hmm. Jako, kdyby třeba, já třeba, kdybych měl pudla, protože nesnáším psy a nejvíc ze všech psů nenávidím pudly, tak bych pudla pojmenoval Kangax, ty vole, a byl by aspoň trošku cool. A ještě třeba přemýšlím, co bych ještě udělal, jako abych ho vylepšil, jako by byl jako lič. Třeba na obojek bych mu vytepal názvy všech spelů, co Kangax uměl. Ne. Mám ještě lepší ultimátní jméno. Jeho iniciály na třeba na tom na nějakém tom štítku na vodítku by bylo KR, protože by to byl Kangax rychlý. OK. Jako Petr rychlý, akorát bez toho D&Dčka. Přesně. Chápu. No tak, dobře. Já si jsem to úplně zabil, já jsem to úplně vymyslel. trošku cool a za týden by kástil kostičku smrti. Přesně tak, jako tím by se učil. Za týden by kástil, v jaký roli budu tentokrát v ordinaci, vole. Time stop by kástil ten pudl. To by nebyl time stop, to by byla mázlovina. Jo. Ale to by se mi líbilo. Asi bych chtěl pudla Kangaxe, k dokonalosti mi chybí už jenom tohle, jakoby. Toho života. Jdeme na to. Jdem ho sundat. Teda spíš on nás sundá a my zjistíme, co máme udělat příště lépe. Tak já tam nejí zkusím naběhnout. Ještě vydrž, já to tady jako procnu zase. No, dal jsem si na sebe ten rage, takže to není rovno naběhnu. No, tak to by mohlo fungovat, OK. Milamičko, ahojky. 3, 2, 1, teď. Té kokos. Já se tam ještě jako moc nechci přibližovat, protože... Tady někdo trignul nějakou pas, nebo jsem se... To jsem trignul já, ale... Dobrý, jsi poho? Rage, tak mi to neudělal mi to nic, díky tomu rage, že jo? Tak to je skvělý. Tak já na ní zase házím další svěňárnu, ale tak kdo by to čekal, že prostě takovýmhle pódium budou v lepasti, jo? Tak... Ale nemůže Servok střílet aspoň? Nemůže, co? Ne, já se Servokem teď to chci obejít. A chci mu jít jakoby z boku nebo z... Já jenom, že to zatím neobchází. Samozřejmě tenhle kanál na Twitchi je o prokrastinaci, stopy. Ale jo, dobrý, fajn, já jenom... A ID si asi nezakástí, protože ID má na sobě co? Ticho. Kurva. To asi nemůžu ustoupit, jako to jde v pětkách. A tamhle je to na fireball, jak dělaný. Jejda.
se koukám na jméno antibiotik, tak bych z nich asi taky mohl být lič. Klacit? To je docela dobrý. Ty vole, mít liče, jména antibiotik. What? A to bylo hodně náhodné. Počkej, jak to, on to podle mě sám, on sám umřel, podle mě se vyčerpal tím efektem, tím kouzlem a... Tady není napsáno... No. Nemrtvý Odamaron smrt? to byl herec, který si hrál na liče a prostě to nezvládnul. Já si myslím, že prostě se unavil. Já ti něco přeštu, já sice nemůžu, že specializace na kladiva, ale tak jsem si to kladivo vzal, jsem ho tím kladivem trefil, jo. A to není vidět. No, ale trefil jsem ho, protože to udělalo ten efekt. Okay. Schopnost dvoji. Poslouchej, schopnost boji. Nemrtvý obdrží dodatečné zranění 2k4 plus 4. Navíc musí uspět v záchraně proti smrti s penalicí minus 4, jinak budou zcela zničeni. Okej. Okay. Má fakt blbej den, ty vole, tady náš prosteno, nebo jak se jmenuje. Ale teď si jmenuje přestav, že prostě on, třeba než tam, jsme tam přišli, tak si prostě zpívá Zejtra mám, můj den, a pak tam přijde Zugurk, ples go. No jasně. Hele, ale máš nějaký loot, má srdce prokletých, má drahokam hrušky meče! Hele, a druhý strážný kamen, to vypadá na dobrý artefakt, čeče. To nebylo teda trapný, musím teda říct, jak se jmenoval. Odamaron, ani jsem si nestihl zapamatovat jeho jméno, tyjo, takhle to rychlý bylo. Eda. Ten byl taky v ordinaci v Růžové O, tam nechoďte. Říkám, no, kurva tam. Tak to odpasťuji, vole. Já už na to jdu. A jediný dal level. Vím, follow. Jako, já jako nechci jako říkat, jako, že to je trapný, jo, ale jelikož má trapný loot, tak to ani nevadí. Jo, tam se dá looti, koukám, v tom kanálu, proto tam je pástvo. Ale to je dost dobrý, ty vole, jakoby mít pasti na těch schodech, jakože seš prostě si představíš, že jsi třeba Madonna nebo Britney Spears, ty vole, a seš na pódiu a pak tam máš schody na to pódium. Viděl jsi tam... Madonu po těch plastikách, to je jedna velká past, vole. To je pravda, to se s tebou hádat výjimečně nebudu, ale jakože bys vybouchnul, víš, pak jakože by to bylo součástí toho koncertu. Hele, to jenom tady z té strany, že on asi věděl hajzl, odkaď tam půjdem. To je všechno promyšlený. Zakempil hlavní vchod. Jo, ty vole, kemper. Jak inteligentní. Kemper zasadný. Jo, dobře mu tak. Tak, mám tady lepku liče. Nevím lepku čemu. Liče? Šmástr, ahojky. Jo. Okay. Asi tam ztratil, nebo já nevím, možná jsem tak dal ránu, že doletěl až tamhle do toho pístu. Nerozumím tomu. Ztrácej hlavu. Haha, přesně. Hele, počkej, jak se jmenoval? Odamaron, třeba se zaživa jmenoval Kurt Cobain a nechal si to projít hlavu a proto má to tu lepku. To je možný. To je možný. Ale tady si srdce to neříká. Hele, se podívat, co to tady dělá, on to stejně nic neřekne. Oko Tyra. Dar Boha spravedlnosti, tento hruškový drahokam se třpití svatým ohněm. By byl tento panoucí kámen možen. Koho do piče kecáš, fakt jo. No, jenom že jiného z nás to nemůžu použít. Jakože Carsomer je strašně slabý předmět, tak ho konečně upovali prostě, rozumím. No jasně. Ach jo. Ale jako já ti to řeknu na rovinu, mi tady Carsomer chybí, ale jako... Dobře. Ale bohužel, že jenom tam použít. Povolej devu? Jako stejná, jako si ho můžeme potom jako nechat vylepšit, že aspoň se podíváme, co to dělá, že jo. Povolej devu to... zkusím, to zní dobře. Volej devu, tyhle, to je... Doufám, že bude mít podprdu kovovou. To už se dneska nemůže, tak doufám, do že... Do you like what you see, master? Tak, já jsem teď se z té podprdu úplně zapomněl. Dobrý, tady. To srdce vezmeš? Jo, vidíš, podprda a zapomenu srdce, ty vole. No. Tady se válí srdce Azarin tak na zemi. Ne, přesně, já jsem zase zapomněl málem. To by tam musel být ten Cobain oličit jednu díru v hlavě. To je pravda. Ale víš jak, zase by jeho koncík stál fakt za to. Mohl bych machrovat. Cobain? No jako teď ten lič, kdyby tady udělal koncík, víš jak. Dobrý, hele, jsme ready, můžeme mít. To bylo docela easy, děkuju ti za to, Franci, to skipnul. Mezitím.
Tyhle, teď už to jde hodně velký filmový bomby. Paní, váš plán nevyšel. Vaši služebníci byli pobyti a vetřelec postupuje dále. Pobyti? A ten vetřelec stále žije? To není možné. Přísahám, že je to pravda, paní. A odpusťte mi, paní, ale je zde ještě něco. Jestli chceš žít, tak přestaneš koktat a začneš mluvit, kapitáne. Dozvěděl jsem se, že vetřelec je... Balus plozenec útočí na nás z Gorionův pěstoun. A proč mi o tom okamžitě nikdo neřekl? Musí být zastaveni. A ano, paní, co poroučíte? Tenhle Balus plozenec je moc silný na to, abych svěřil jeho zničení do tvých rukou, kapitáne. Ničemu nejsi. A koktal jsem, co? Ano. Au. Dajafo, Matniško, znič toho vetřelce. Gorionovo dítě nesmí vkročit do této místnosti. Ano, má paní. Udělám, co si přejete. Nepodceňuj sílu tohohle vetřelce a nekoktej. Zastavi za každou cenu, jestli mě zklameš, Dajafo. Potká tě stejný osud jako nešťastného kapitána. Samozřejmě, paní Sendai, vypustím všechny drový síly proti našemu nepříteli. A nekoktej. Tak jo. Ty jo, za malý filmový střih, 5000 expů, víc takových. Přesně. Počkej, tak zámkně reklamní. Možná teď můžeme projít, když máme ten. Já si myslím, že teď můžeme do Hobotína, no. Já si myslím, že určitě tam žil předtím. Prostenal, tak se jmenoval. Prostenal. To je Prostenal, Urinal a Paradontax. Přesně. No jasně, počkej, kam to vede, nevíme. Ty vole, se trošku bojím, jdeme. Ještě nemáme ty severní tunely, no, ale... No, myslíš, že tady je už k ním? Já nevím, ulož to radši. To jsem uložil. Ok, tak tam skočíme. Mikrome, ahojky, hezký večer tobě. Asi jsme u nich. Znám tě, Luko. A máš moc, ale nejsi drou, takže z vůle Sendai budeš zabit na tomto místě. A kdo jsi? Hlupáku, já jsem drou. Nejsi nic než iblis, špína. Sendai není třeba obtěžovat, protože já tě zničím. Vstup do Ogremachova pokoje, pokud troufáš. Přemož jej a já se ti postavím sama. Počkej, tady něco bude. Hele, tady se mi líbí, co píše Izu, jo? Studuješ 10 let magii, najdeš knihy o zakázané magii, získáš ingredience a moc potřebnou k tomu stát se lichem. Povede se to a pak si nikdo nepamatuje tvoje jméno. Jako, to je blbý, no. Tady vidíte, že prostě nepotřebujete vejšku. Nevrátíš já... nejdřív do těch. A ty myslíš, že nám to pak zakáže, tu věc? Já právě nevím. Tak jo. To evidentně jako vypadá, jako že pokročujeme dál. Ne? Jo, jo, radši jo. Tak já bych to chtěl prolíst. Taky. Okay. Ale líbí se mi tady nasadit takovýto klasický klišé. Prostě ona tě má zničit a místo toho, aby tě zničila mele. Na místě, tak mele taky sračky a pak ti ještě řekne, musíš do tamhle toho pokoje a najít kámen mudrců a pak se ti postavím sama. Přesně tak. A do té mé paty, která je jediná zranitelná, se stejně nikdy netrefíš. Ježíš, já jsem to teďkon spojil nula. Taky miluju. Upsí dupsí. Jo, jo, jo. Jejda. Jo, já už chápu. Tady je nějaký dero. Já ne. Já už jo. Ale nedojde sem. My jsme si měli vybrat dvě cesty, že jo? Jo, jo. No jedna vedla přes pavouky a ta druhá vede jo. Přes Dungany.
Duergardy jsou v pohodě, ty se jenom zvětšujou a zneviditelňujou a to tady teď nedělaj. No jo, ale trošku tady se jako množí jak... Ne, tyhle nemnoží. Králíci. A má nějaký zajímavý no. Sekerky u sebe. To jo, teda halapartny. Ale halapartny. A po co, že budou prokletý? Budou, no. Tak, tamhle. Dero. Samej Dero, ty vole. Kde to jsme, v mostě, nebo co? Vždycky most, vole. Vždycky Underdark, vole. Bacha, Franci, tady s tím už. To je z filmu, vole? Já vím, ale... Ale když by dneska nemohl říkat nikdo nic z filmu, tak si už nemůže ani nic koukat nikdo. Jo, ale i na mě je to moc. Tak prosím. Nemáš žádný kouzelníky. Což je naprosto jako... To jsme měli jít tím severní cestou, podle mě. No, to je fakt úplně easy. Tam se ještě kolem nahoru jít. Až skoro jako nuda, řekl bych. Ale je za nich 12 táců za jednoho, kámo. No, což je víc než za ty pavouky. Což, jo, takže... jo. No, ale těch pavouků bylo zase víc, takže... Okej. Okay. Ty si říkáš, že vlastně nemáš místo už v těch pytlíkách. Bohužel ne, no. Hleda, že bychom tady našli někde nějakého tradera. Asi blbost, viď. Ale oni jako čas bývají v nepochopitelných lokacích. No, jakoby ve dvojkách byl taky v Underdarku vlastně jeden. Oh, další je, palo na YouTube! Tady se dá jít asi někam nahoru, ne ještě? Tady jsou ty kovy nějaký. Ne, tam jsou dveře? Aha, takže to je jenom... To je jenom jako na okrasu. Nebo nějaký arény, nebo co to je? Jo, asi se tam nedostaneme teda. Já to zkouším klikat. Ne, nějaký tabulátor držím. Tamhle dolů. Kam nás to... Pusti nás to povedl tam toho, nebo... Okay. Jo, jasně. Taky pocit, že tamhle dole, možná vyjdeme tam na tom rozcestí, ale... Jestli jo, ty vole, tak... Tak ukopeme se zpátky, že jo? Jo, tak to zkusíme? Jo, tak si myslím, jsme dole jako pár expo navíc a... No, ty vole, pár dosad. Jo, hustý. Tak jdeme zpátky. Tak tady se aspoň potvrdilo. To. Jako dobrý. No, tady se aspoň potvrdilo, že sever to má jednoduchý a jich to má kurvačičky. Je to tak. Je to tak. Je ty nutíš ty peňácky ještě, že jo, nebo ne? Jako můžeš to klidně utědlat, to jsou takový... I když jako peníze zatím moc nemáme, ale jako to jsou fakt jako vložně fakt drobné. Jo. 8 goldů. To nás úplně nevytrhne, chápu. Ale jen tak ze zvědavosti lutním tu jednu halapartnu, co to je. Jo, a já mrknu a... Co to dělá? Mě zajímalo. Drská halapartna, plus trojka, takže to bude taková ta, co se ti potom rozpadne na hlavu. Zničí na slunci, no. Bude dobrá jako svině určitě, ale... Jo. Ježíš, to si pamatuju, ale to jsme možná řešili. Když jsem hrál asi po prvý životě, nebo po druhý. Já taky, tak jsem se nalutil jak svině a pak jsem vylezl nahoru a všechno mi spadlo, byl jsem nasraný jak svině. Vylutil jsem se jako svině. Ty svoje staré věci jsem prodal u toho obchodňáku. A tak to na štěstí ne, okej. Okay. Abych měl peníze, říkám, tyve easy money ne, a pak vyjdu nahoru a všichni nahý, říkám, co? No jasně. Tak říkám, okej. Okay. Já si tady dám jako by malý buffiky buff. Ale já si myslím, že na sama ty bojovat nemůže, že jo? Ale jako tam měla jenom velký řeči, že máme do nějaký cimre, nějakýho strady. Aha, tak tam já to nebudu přehánět. Okej. Ne, to nevadí, jako klidně to jako nabuffuj, to je v pohodě. XP na špejli, jo. To už můžeme proskočit, jenom. Ne, nebude bojovat asi. Aha, okej. Okay. No, já jdu na pasti. Tyva, to bude zase nějaká... Ale jako je to malinký, jako je... Okay. No jo, ty vole. Ale já tomu nevěřím. Takže já se napiju po těku neviditelnosti. Půjdu tam s tebou, dolů. Okay. No, musíme sem, tam nám otevřá dveře, tady nám otevřá dveře. Já jsem zkoušel. Takže když tak zneviditelný, já půjdu s tebou za tebou. Jo, je to tak. A pokud tam bude nějaký mozkožrout, tak si dám hned berserka a zkusím. Aaaa, okej.
Větší elementál země. Pojďme ho natáhat sem, to bude lepší. OK. Pojď. Čufo to je. Vem si ho. Počkej, já myslím, že... Jo, už se vemu, neboj. Jo. Super. Ani. Paráda. Já zkusím takhle ještě dál znova, jo? Hele, neměli náhodou jiný ty? Tady další, hele, já ho zase natáhnu, jo? Ne, neměli, já jsem jenom viděl z boku. Dobrý. Už jde. Okej. Tak pojď, babyku. Ani. To je docela krásný, takhle. Ale podívej se, jo, je to větší elementál země, který má docela velký CR-ko a má za něj... O, do prdele, o Gremoch.